Už po desáté se na pražské výstaviště PVA Expo Praha vrací úspěšný veletrh Four Garden. Tato výstava není určená jen profesionálním zahradníkům nebo architektům, ale také vášnivým víkendovým zahrádkářům nebo milovníkům květin. Dobrý den, jaká ta letošní výstava bude? Dobrý den, tak já bych také ráda pozvala na letošní už 10. jubilejní ročník veletrhu Four Garden všechny příznivce dokonalých zahrad. Současným trendem při tvorbě zahrad je to, že vlastně lidé k té zahradě už přistupují, jako by to bylo vlastně jakási další místnost jejich domu či bytu, a snaží se pro svou zahradu najít prvky nejen funkční, ale i takové, které potěší zároveň jejich oko. V loňském roce byla součástí veletrhu velmi úspěšná výstava bonsai. Bude i letos? Ano, i letos se mohou návštěvníci těšit na velkou prodejní výstavu pod názvem Bonsaje, orchideje, japonská zahrada ve vstupní hale 1. Potom ve vstupní hale 1 bude také probíhat zajímavý doprovodný floristický program po celou dobu konání veletrhu za účasti různých VIP osobností, což bude určitě pro návštěvníky také zajímavé. A za zmínku stojí také zajímavá výstava pod názvem Strom roku 2015. Je to výstava velkoplošných fotografií, kde budou moci návštěvníci se podívat, který strom v loňském roce zvítězil v této soutěži. A budou moci také se zamyslet nad tím, zda by nechtěli tento strom podpořit vlastně v evropském klání, protože ten vítězný strom, kterým se stala tato bytská tisíciletá lípa, bude soutěžit teď do konce února v evropské soutěži. Takže mají možnost na našich stránkách se prokliknout na tu soutěž a dát svůj hlas tomuto stromu, protože ten si opravdu zaslouží pozornost, je opravdu velmi krásný. Na co ještě se mohou návštěvníci těšit? Tak letošní ročník je opravdu pestrý, budou zastoupeny takřka všechny zahradní obory, takřka 200 vystavovatelů představí to nejlepší ze svého sortimentu. Představí se jak dodavatele zahradního nábytku, tak vlastně takových těch pevných konstrukčních prvků stavebních, dodavatele různých substrátů, dodavatele květin, ať už to budou teda květiny nebo různé keře okrasné, okrasné stromy, ovocné stromy. Prostě ta škála je opravdu letos velmi pestrá. Tak děkujeme za tu sympatickou pozvánku. No a pokud tedy toužíte po inspiraci nejen pro svoji zahradu, ale také pro bydlení, nezapomeňte navštívit 17. až 20. března jarní soubor veletrhů PVA Expo Praha.